OK, takže čo lidi, já se tady zda z toho dalšího videa a tentokrát tady máme challenge, který jsem tady z nás připravil, protože někdy jste zategoval Moon a tady je No Streak Challenge. Podíval jsem se na tady to Matema a... Dobrý večer! Jenom bych chtěl říct si blbý strašně moc, abyste čekli sociální sítě, dali like a máme tady takovou, dalo by se říct, novou minihru, je to mega, ale mega poupravený Bed Warsy, máte vám to tady, můžete takhle vysvětlit. Hele, takže jde vlastně o to, že máme Sovnery, Goldu a co to je, Ironu, jo, na ostrově. A tamhle veprostřed, tamhle je spavner na emeraldy a pak jsou na diamanty ještě někde. A za to si vlastně můžeme kupovat věci, máme tady dva shopy, jeden je tým, jeden je pro nás, jako pro jednotlivce. A teď si můžeme vlastně nakupovat věci, jak pro tým, tak to. Právě se tady ty věci, nejvíc většinou má emerald a musíme zničit prostě postele a zabít je. No ono to je, i na, pro nás je strašně hard, protože furt někdo na nás rašuje tady, furt. Prostě každý, místo toho je tady, kolik je tady týmů? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 týmů a hromada lidí bude radši Kamo, chodit na nás. Kamo, já jsem mental. Já jsem spadnul prostě do voidu jen tak, prostě. Já jsem prostě zakop. No, zakop. Minecraftu, ale tak ten si dáš na hubku, tak tam. Já jsem měl stav do středu. Potřebujem co nejdřív do středu. Já tady si koupím knife, dobrý, a bloky, no, stack bloku. Knife si koupíš, dej zra? Minecraftáku. Minecraft. Tak, hoď mi všechny bloky, abych dělal výbavu. OK, bychom jí potřebovali tu postavu stavit. Já doufám, že sami... Kamu, a zase jsem málem slítnul dolů. Mateme. Hele, už si to kroť, jo, tu klávesnicu. Já jenom bych chtěl taky říct, jak můžete vidět, mám tady lobby moc stažený, je to to, co používám Matem, nastaveně to Matem, tady můžete vidět moje live subscribery, můj live ping, moje FPSka. Třeba mega se mi líbí, jak mě tady Matem nastavil ty itemy, že hodíte na zem a ten item tady leží normálně, oh shit. No tam leží. Jo, oh shit, tak to je hodně dobré, ale. Ne, nemůžeš říkat to slovo. Omlouvám se, tak teďka doufám, že nedostanu žluté. Je to YouTube, omlouvám se, doufám, že... Pět, vole. Tak. No tak aspoň truhlu, pak to upgradeneme na Ender. Tak, dobrý, OP. Tak jdeme. OP. Jdeme dál, počkej. Jdeme. Bacha, žlutej. Kamo, nechoď. Já tam ho hodím, je to truhlu. Ať jde, týpek, já tady jenom tak zajdu jako na strom. Ať jde. Šest. A krejem, Mateme, jsme tady baba. No ale tam to nikdo nenabije. No tak to můžeš krejt ze stran, tamhle není postavená cesta, tamhle taky není postavená cesta. Kamo, to musíme vyhrát tohle. Dobrý, pojď, ještě potřebujeme kolik, aby jsme měli oba dva meč, tak to znamená ještě 3. Blue jsou dead. Ještě 2, teda ještě jeden. Ale ještě určitě tady můžeme, počkej, týpka jsem schodil rovnou, nazdar, další pana holení může jít. Ještě jeden. Tamhle jdu ze strany. Dobrý, jdu, čo. Tak jdi. A jsem se ještě asi pro, nebo, hej, Dizre, no? Stáhni to a ty se vrať pro emeraldy, víš pro emeraldy. Okej, okay, tak já. Víš pro emeraldy, já si půjdu koupit to. Já jdu nám koupit meče, budeš mít truhle, jo, a... Já jsem teďka jednou tady zabil rovnou, no, povídej dál, sraž, že jsem něco chtěl řečit. A naenchantujeme si věci. Okej. Okay. Jeden diamant, jsem ještě... diamantový meč. Ještě, no, tak počkej, vydrž. Kámo, ty točí ty schody, ono to je docela vyčuraný, protože oni, když my je budeme nahánět, tak oni budou se těžko nahoru dostat, my teda taky, no, tak to no. A hele. No, je to jako takový obou strany na prd. No jo, ale zas týpkové, myslím, že vždycky budou často strašně padat, protože na tom. Tak, mám Týpkové se koušou, žádnej není zlej. Ta ender chestka by byla důležitá pro nás, aby nám týpkové... Ale já potřebuju sem. Díky za diamond match. Mám vzít těch 8 těch. Počkej, enchanter, tak... Mám vzít těch 8 emeraldů, Matame? Kamu, ne, já jsem si enchantil špatný enchant. Beru ne, těch... já jsem vocas. Tam PSN kuštěká, nemůžu to střinout, kurde fix. Kolik že máš emeraldu? Nebo co jsi říkal, že máš? Kámo, týpek, on prošel přede mě, no že mám 8 emeraldu. Kámo, kyjáci, skuržení. Normálně, proč to tady rašujete takhle? Vám říkám, nic vám to ne... Když se mi hodilo. Já mám teďka 6. Mám no pojď. 8. Teď já můjdu dozad. Kámo, on je schodil, honem nahoru. Tady jste nahoru taky. Já, dobrý, já se tady... No, vám spadnul, debil. Mám si teda vzít těch 8 emeraldu sebou? Ne. Tak já jedám do truhly. Mě zajímalo, proč je to tak baví, chápeš, jako co z toho mají? Orgáč. Jo, jsem youtuber. Ale počkej, já jsem trošku vůbec, já jsem si enchantil kámo špatný enchant, víš, já jsem si neenchantil sharpness dvojku, ale sharpness jedničku a to píče. Kombo, oh! Kámo, ale už je to štve tohle, proč furt takhle rašují na nás, chápeš to? Týpek mě shodil, takže vidím hnedka, jak týpek běží k nám, takže rychle železný meč a dejám, pojď, pocervat, já nemůžu, já nemám bloky, kurde, rychle. Je tam, je u nás, tam železný zničí. Zničil. To je defense.
Maně ten týpek, kdyby byl na ten... On mě musí dovolit, mám do vojdu. Mě málo zabil, dobrý. Uf, jde save. Kolik máš diamantů, teda emeraldu? Dobrý, 17, díky, beru, čau. Ten okay. Máme co ztratit, hej, tam je ten týpek, nemůžem to risknout. Počkej. Chtěl by to luk. Haha, týpek píše haha, tohle když tady byl, tak si tak zvedu. Guys, co pak z toho máte? Maja, tak trigger úplně jsem z toho. Hej, víš co? Hej, dej zres, no, jo? No, haha, pojď se prát. Haha, haha. Počkej, já budu. Chtěl by se. Kam ten týpek je trošku podle mě retardovaný. Haha. Tak, já jako to si budu. Hej, on neumřel, ale. Jako promiň, ale já nebudu nikam chodit. On ale neumřel, dej zres. Žije furt. Kde je? Já nevím, ale žije. Neumře, nenapsal to do četu, že by si dal asi platformu pod sebe nějakou. Jdu naenchantovat meč, vole, a... Ne, debile. Dobrý, tak teďka. Proč můžu enchantovat jenom power, flame, dobré. Mám super look i... Kam to vyhrajeme ještě? Týpek. Tě vykopím, pať. Ti dám dejzrlou PC. Kidos, kolik pak ti je, 9? Oh, dejzre! Počkej, ticho. Soustředím se. Jsem připravený klikat. Tak už pojď sem. Co? Do tě oba dva. Dejzre, pojď. Jde ti z druhé strany zahra. No tak pojď už skoč dolů. Těm pí. Ty teďka důdáš cokoliv, tak umřeš, jo. Hej, postav se na to listí vedle tebe. Kurva. Macha, jde ti týpek, zedny. Tak, dobrý. Pěkně. Za tebou. Vidí, a běž, teďka běž. Já jsem budou mrtvý, pojď. Rychle. Já si 10 lidí. Čekaj za ty. Pojď jí zde. Hajzo. A na zadním neběž. Vykaš se na něj. Vykaš to. Ty mám mě buší srdce jako svině. Kámo, tak je teďka. Už je jenom zelený jeden, který má postel. No. A potom ty. A potom ten yellow, který teďka ti utekl. No, tak počkej, no stres, jdu koupit bloky, tak mám tak šanci nějak utíkat a mě to řekla ta srdce jako si nevěděká, tak. Klepe? Aha, ono dělá klepy, ty klep. Dobrý. Takový krab styl. Tak ty běž spodem. Jo, já jdu spodem a já ho tak vypnu normálně, to bude oslava. Dobrý, tak počkej, no já počkám, až on tam bude první, protože ať... A on tam ani nikdo není u těch zelených, chápeš? Tak běž rychle, on jinak to bude defenzovat, musíš rychle. Pojď, dělej. On jak ty bude potom to... Zelený není tam nikdo. Jo, on teďka byl za mnou, on je, já jsem aspoň se to vybral. Zelený možná půjde za mnou. Jo, jde za tebou přímo. A no, honí, nezajímáš mě. Obsa, vyhoním se od sosa. Já posluji se, jo, ten žlutej, víte, ne? Jak týmujete? Dobrý, tak teďka vypneš jeho. No a teďka jeho, toho žlutého. Mám full. Pojďme. Kámo, neutíkej. Hlavně si šlapu na ty pršu plejty. Kámo, to bude hodně těsný. Ne, cože? Guys, já se proto to video s váma loučím, ten záznam je dostatečně dlouhý, má to 23 minut. Já teda doufám, že se tady to video líbilo, určitě čekujte moje další videa, čekujte Matemu v kanál, já se na s váma loučím, vlastně čus! Čau!